Pojďme prosím dál. Velké kapacity v síti optika versus kapacita. Tomáš Strašák z DL Telekom. Tomáši, výborně. Tak, dobrý den všem. Velké triko na velkého chlapa. Děkuji. A ta igelitka je kde teda? Já nevím, jestli ji nevzali z ČTU. Tak já musím přeběhnout rychle teda. Tak díky moc, já se těším na vaši přednášku, protože je vždycky bezvadná, tak já vás nebudu zdržovat, máte slovo prostě. Tak, děkuju. Já jsem tady seděl na několika přednáškách jako vy a všichni vás tady dneska docela straší, jak bych řekl, všema možnýma věcma, ať už ze strany ČTU, ať už kapacitama v sítích a tak dále, ale měli byste vědět, že strašit vás může jenom certifikovaný strašák, což jsem teda já, ale dneska jsem si teda nevybral nějaké velké strašení, spíš bych se s váma chtěl podělit o jednu problematiku, a to je, co vlastně ISP nebo nějaký operátor může chtít na trhu, aby přenesl svoji kapacitu v té síti, kterou má naakumulovali, rozrůstá se mu a tak dále. A dneska já jsem si myslel, že tu chviličku 5 minut s váma budu debatovat o tom, odkud se ten trafik všechen bere, ale Michal Krsek se Snetu tady udělal skvělou práci za mě vlastně a celou tu dobu vás tady strašil vlastně těma právě číslama, odkud a co se bere a co, na co se máte připravit a na velký vlny a tak dále. Ale samozřejmě ne všichni z vás řeší už ty kapacity na tak obrovských úrovních, aby musel chtít nějakou obrovskou kapacitu od operátorů někam se přenést, většinou do Prahy nebo do Frankfurtu, že jo, na ty velké světové uzly. A já vám jenom ukážu vlastně dneska, co všechno můžete chtít a za jakou asi cenu na tom trhu to může být, protože čísla nikdo nechce odhalovat samozřejmě. Já když jsem sem šel a bylo to i v minulých ročnících s nějakýma číslama, tak vždycky se všichni na mě dívali a říkali, fakt tam chceš jako říct ty čísla, víte, to je takový jako těm klientům to říkat a tak dále. No ty čísla nejsou nic tajného, když si uděláte průzkum na trhu, poptáte 4 operátory, uděláte si nějaký průměry, tak je zjistíte sami, tak já jsem tam některé ty věci usnadil. Co teda můžete chtít vlastně na tom trhu? Jako ISP, jako operátor, nejčastější je vlastně něco na bázi internetu nebo na bázi, řekněme, nějaké L3, ať už to je MPLS nebo cokoliv, prostě dejte mi, já tam mám klienta někde vzadu, něco tam mám, nějaký přípojný bod, dejte mi tam internet, ať už to je mixovaný internet, Nexus s mezinárodní konektivitou nebo nějaký segment toho internetu. A to je taková běžná věc, na to se zaměřovat asi moc nebudeme. Samozřejmě je něco podobného jako potom L2, když si pronajmete kapacitu sítě od operátora 100 megabit tamhle, gigabit tamhle přenášený nějakým způsobem po Ethernetu. Zase těch věcí, které jsou kolem je dost, na to se taky nebudeme zaměřovat. Samozřejmě ta velká kapacita už naráží potom tam, kde začíná lambda. Každý z vás se možná s lambdou setkal, nejčastěji pravděpodobně 1 gigovou, pokud jste nějaký menší ISP operátor nebo nějakou větší, transparentně se přenesete z jednoho bodu do druhého. S nástupem koherentních DVM systémů na bázi 100 gigabitů samozřejmě 1 gigové lambdy a 10 gigové lambdy umřely. Tam samozřejmě se už poskytujete ten tok jenom ve 100 gigabitových vlnách a dají se samozřejmě rozpět a to samozřejmě ano. Potom tam je něco, co jsem označil takovým jako trošičku, jak to říct, extraterestriálním symbolem mimozemštěna, a to je vlastně alien lambda, jak jste asi někteří vytušili. V čem je jiná, než je lambda, to jenom rychle řeknu, aby jsme se tady potom kolem toho nemotali a nikdo nevěděl přesně co. Alien lambda je jenom to, co lambda, akorát, že nakonec nedáte zařízení transpondéry a vezmete si u sítí bez těch zařízení koncových, ty si potom děláte sami. Je to nějak definováno IT/UT samozřejmě specifikací. Má to nesčetné výhody a dneska se právě kolem toho ještě nějakým způsobem bude motat. No, pak je tam další možnost, když už budete hodně velcí nebo nějaký operátor, tak si můžete zadat, to se moc nedělalo v minulosti, to praktika před 20 lety, kdy přišel nějaký operátor světového významu a řekl, dejte mi lead fiber, neboli taky vlákno a sami mi ho už nasvičte, to znamená, že jste někomu předali 40, 80 kanálů, vlastně už DVDMka od A do B, takhle jako nasvědovaná na tácu a ten operátor už nemusel nic dělat. Tak tohle se moc nedělo, ti operátoři většinou mají své DVDM technologie i podkladové a vlastně nechtějí po vás moc, abyste jim tam do toho sázeli nějakou jinou cizí. Dělalo to problémy samozřejmě potom s monitoringem nebo s nějakými dalšími provozními záležitostmi těch firm. Dark Fiber je samozřejmě pro mnoho
operátorů i ISP taková jako nejschudnější varianta, protože na krátkou vzdálenost 3-5 km si to každý usvítí sám, je to levné docela na krátké vzdálenosti, chtít velkou kapacitu stojí někdy víc, takže tohle je varianta samozřejmě pro krátší vzdálenosti a pro ty velké operátory, kteří se chtějí přehnat přes tu republiku, mimo republiku, tak ten dark fiber, po případě nějaké jeho řekněme, že klony jsou vlastně nepostradatelné. No a nad tím už je jenom chránička, na tu dosáhne asi pravděpodobně jenom ten, kdo si chce potom položit svoji vlastní optiku a ještě k tomu pronajímat tu optiku, tady asi moc nenajdeme. Tak, hned se podíváme ještě na to, co tam chybělo. A to je to, na co se dneska zaměřím, protože to může být pro některé z vás hodně zajímavé, co na tom trhu vlastně můžete ještě chtít. A já jsem to nazval, ono to nemá žádný velký název, část sítě. Později si ukážeme, co to přesně je, ale je to něco, co může některým cenově zachránit i, řekněme, situace, kdy chtějí, potřebují na nějakou vzdálenost větší, si pronajmout vlákno, ale peníze přece jen při tom vlákně, když spočtete do toho technologii a energie, housingy a tak dále, na repeatery, tak to přece jen už je dost peněz. Tohle řeší tu situaci, bych řekl, docela skvěle. Tak. No, a nebyl bych asi obchodník, když bych vám tady nesliboval, že hned ta prezentace bude o české kotlině a hned první slide bude mezinárodní, tak potom už bude opravdu následovat kotlina česká. Já jsem si ještě proto, než začneme s velkýma kapacitama, tak jsem si tady pro vás připravil jeden slide, kde se můžete podívat, jak si stojíme jako Česká republika z hlediska přenosů kapacit třeba v sítích, kdy přijdete a řeknete, že chcete v rámci města 10 megabit, to je přesně tenhle případ po celém světě. Česká republika, která je tady vyznačena takovou žlutou barvou, trošku sítější, tak by spadla do toho renku, je to samozřejmě v českých korunách měsíčně, někde kolem 4-5 tisíc korun měsíčně za 10 megabit v sítích. Ten 10 megabit může stát 1500 a může stát 8 tisíc, je to průměrná hodnota nejčastěji poskytovaných služeb, pravděpodobně inkambenti, velcí operátoři i ve složitých lokalitách, takže ano, nelze tomu přisuzovat, jakoby, že to je ta reálná hodnota. Co mě spíš například překvapilo bylo, že Německo je tady označeno jako úplně téměř bílou barvou, jako kdyby se tam poskytovaly ty kapacity téměř zadarmo a musím vám z vlastní zkušenosti říct, že jsme na takový případ nenarazili. A co je ještě horší, když v České republice, a nebudete i na východ, konec konců až do Uzbekistánu, kde jsme dělali určité projekty, požádáte si o 10 megabit, tak ten operátor vám to zřídí za 3 týdny, ještě komunikuje a je to všechno takové, jak bych řekl, docela hladké. Ale běžte dneska do Německa, do Francie, do Británie a chtějte 10 megabit si pronajmout někde ke koncovému klientovi. Slovo horor je málo, protože procesy jsou takové, že to trvá někdy 2-3 měsíce. Často je to potýkáno s tím, že ani nekomunikují s vámi, nedávají vám žádné termíny. Váš koncový klient, který chce z vašeho města někde tam do nějakého závodu se připojit, tak ten už s vámi ztrácí trpělivost, myslíte si, že jste neschopný něco vyjednat, ale věřte, že to je právě v těchto zemích. A musím říct, že to není stav za poslední rok, ale je to stav 5 let. Tak to jsem si jenom posteskl teďka nad něčím, co tady není asi předmětem naší prezentace. Jaké typy a triky využívají třeba klienti, když přijdou za poskytovatelem a chtějí lepší cenu? Tak se na to podívejme. Když má někdo, je to operátor zahraniční, a má zájem si od vás brát takhle ty koncové klienty někde přes vaši síť, tak přijde a řekne, je ta cena těch 12 měsíců, co já to musím brát, mě nevoní. Já bych sem chtěl asi takovou slevu, jako je třeba na 36 měsíců, většinou je to 15%, tak se dohodněme, že já všechno budu od vás brát na 36 měsíců, ale můžu to jaksi kdykoliv zrušit. No tak si řeknete, no, tak to asi není moc výhodné, proč bych to dělal. Ale tam je to ale, on řekne, ale já to můžu zrušit jenom tehdy, když ten koncový klient to zruší. Ne, že bych to chtěl přenést ke konkurentovi, protože za mnou přišel a nejenom mi nabídlo 5% méně, nebo něco takového. A na to se už někdy slyší, když je to větší objem samozřejmě těch zakázek, tak tahle jakoby fake nabídka z vaší strany, tak jo, tak všechno, co budeš objednávat je na 36 měsíců, my ti teda dáme na všechno 15% slevu a ty zrušíš jenom, když koncový klient zruší u tebe tu linku. Což je takové jakési, jak bych to řekl, opravdu fake vyjednávání, ale při větších objemech to má jakýsi smysl. Nebo přijde a řekne, tak už mám u tebe nějakých 10 linek, tam připoju 10 klientů, tak pojďme přecenit celé portfolio. Nezávisle na tom, že něco je pod závazkem. Sice jsem se tam někdo upsal, ale už je jich 10 a tak dále. Tak to uděláte taky rádi, pokud vám slíbí, že zase se to všechno obnoví na nějakých třeba 24 měsíců a podobně. Tak to je taky takový jako falešný trošičku, řekněme, vyjednávání. Nicméně ke spokojenosti obou to může vést.
No a potom je tady taková třetí věc, kterou všichni znáte, kterou něco objednáváte třeba a objednávali jste u bývalých inkambentů a tak dále. Jakási agregační cena, tak tady máte HDS, připojíte všechno a tady to agregujeme a agregace podle toho, jestli je to 100 megabit, gigabit, 10 gigabit, stojí tolik. To je takový trošku starší přístup, já si pamatuju, když jsem pracoval v Českém Telekomu před 18 lety, tak jsme seděli hodiny a hodiny dny nad tím, jak to správně udělat, abychom ten trh nějakým způsobem z něho vysáhli co nejvíce peněz. Každý samozřejmě podniká pro to, aby měl z toho ty peníze. A právě největší, řekněme, diskuze se právě odehrávaly kolem tady těch agregačních cen na tom přístupu, kde všechny ty klienty schraňujete, kolik si za to budeme brát. No, je nutno říci, že Český telekomunikační úřad, potom Český Telekom za tohle i nějakým způsobem trošičku taky osolil, protože to nebylo úplně v pořádku, jak tvrdil, s poskytováním služeb na bázi rovnosti a nediskriminace. Tak, ale používat se to může samozřejmě, když to nedefinujete pro všechny stejně. A potom ještě samozřejmě místo L2 spoje, že si vezmete přímo Direct Internet Access, v našem teda případě internet, tak tím taky můžete ušetřit nemalé peníze a nakonec ten klient nevyžaduje přesně po vás, jak to má být. Vy řeknete jenom klientovi, co chceš, aby jsme ti přenesli kam, co chceš, jako aby tam bylo a my ti stanovíme třeba ten způsob jak. Tak, no, nicméně podívejme se na to, kvůli čeho tady jsme, a to je vlastně velká kapacita. Jak jsem říkal, vlastně dnes každý řeší malé ISP velkou kapacitu, ať je to na úrovni gigabitů nebo 10 gigabitů, nedej bože, někde výš, což se nám občas už stane, že přijde za náma nějaký spíš content provider, švihnutý ISPčkem, bych řekl tak trochu, že potřebuje už kapacity blížící se třeba stovce. Často se tam používá optika pasivně, jak jsme si říkali, někde na krátké vzdálenosti, na velké vzdálenosti, to je záležitost spíše velkých operátorů. CVDN-ko, to je vlastně taková jako jakási záchrana v případě, že potřebujeme na jednom vlákně provést nějakých pár vln, tak to bylo takové hodně populární před těmi 5, 6, 10 lety, stále se používá samozřejmě, ale jeho taková jako popularita trošičku už jako pohlasla. DVD-ko na druhé straně, to je záležitost jenom na větší vzdálenosti, repeatery, všechno to něco stojí, karty na tom jsou drahé, takže to nemá smysl řešit na krátkou vzdálenost, od toho je to právě CVDN, když toho není moc těch vln. A pro telko operátory samozřejmě je dark fiber na krátkou vzdálenost. Vám pronajímat jako třeba IST nebo některým zájemcům nezajímavé, protože vemte si případ, kdy přijdete, řeknete, já jsem v Ostravě a tady mám 2 kilometry ode mě nějaký vod, který chci připojit, tak co mi za tu optiku, co mi nabídneš? No, tak asi těžko může někdo chtít, že vynásobí všechny svoje kapacity, které tam má, podělí to na to jedno vlákno a vyplivne vám cenu nákladovou, teď plácnu třeba 1000 korun měsíčně. To by ani nedělal, vy mu zničíte těmi 2 kilometrama ještě další úseky, které jsou kolem a tak dále, tam je té problematiky víc, takže ti velcí operátoři málo kdo chce pronajímat tu optiku na krátkou vzdálenost, pokud není příliš neutrální, anebo řekne, jasně, ale minimální cena za fiber, ať je jakýkoliv, je takováhle. Tak to je taky řešení. Tak, co vlastně je ta Alien Lambda, nebo potom ta část té sítě, tak Alien Lambdou se rozumí to, když někomu dáte jeden kanál přes tu svoji DVDku, třeba z Ostravy do Prahy, nebo do Nexu přímo, nebo někam do Frankfurtu, to je úplně jedno. A vy mu to dáte, tu lambdu, ať už s transpondéry, pak je to nativní desítka, stovka, stovková vlna, a nebo mu to dáte bez transponderu, a to je potom ta vetřelecká lambda, ta Alien Lambda. Ale co se stane, když přijdete a řeknete, no, jenomže ten můj provoz je jaksi větší, já už nepotřebuji jednu stovkovou lambdu, mám tady jaksi provoz tak velký nebo ve špičkách, že potřebuji víc. Tak co? No, když to budete kupovat po nějakých částech, ty Alien Lambdy, tak za každou něco zaplatíte a na každém z nich budete mít jedno rozhraní. Vyřešit se to dá právě tou jakousi částí sítě nebo nějakou N krát Alien Lambdou, kdy na jednom optickém vlákně předáte tomu zákazníkovi třeba 5 těch Alien Lambd. To je takové zvláštní trošičku, potřebuje to jakési ujednání mezi tím klientem a operátorem, protože vetřelecká lambda, nebo Alien Lambda, se nazývá tak proto, protože umožňuje tomu klientovi skutečně, když tam nasadí provoz, který tam být nemá, tak zbortí třeba okolní vlny tomu operátorovi. Takže tam je třeba trošku disciplíny, protože přece jen to může ohrozit. Takže mezi klientem a operátorem musí být jakýsi trošku vztah důvěry. Tak, teď se podívejme na ten charakter toho, té části té sítě. No, co to vlastně jakoby pro vás může znamenat? Zaprvé jsme si řekli, že to můžete předat na jednom páru vláken. Představte si, že operátor, abych to zjednodušil, abyste si to všichni vyobrazili, operátor třeba provozuje
80-lambdový systém mezi Ostravou, Brnem, Prahou a třeba až do Frankfurtu. A vy na této části sítě máte nějaké zájmové body, chcete prostě vystupovat v těchto bodech nebo do Frankfurtu se chcete přenést a řeknete, já teda nechci jednu, ale pojďme se domluvit, že mi dáš třeba pětinu téhle sítě a já tě za to zaplatím, tak si vezmete od něho pětinu z 80 lambd. No, tak to je přesně to, o čem tady mluvíme, předá se to na jedno vláknu, zintegrujete si systémy, pokud máte společné nějaké technologie a můžete to třeba i monitorovat, to je velká výhoda. Je to nějakým způsobem definované, takže nepřijdete a neřeknete, já chci něco, ani nevím přesně co, nějak to chci někam přenést a ty mi tam budeš garantovat rychlost. Je to definované nějakými specifikacemi IT-UT, je tam nějaké, řekněme, přenosné okno, transmission window, samozřejmě ta DVRM technologie pracujeme v těchto pásmech, takže to je pro téměř všechny DVRM technologie podobné. A stanovíte si samozřejmě, že tam je 50 GHz grid, protože samozřejmě ty stovkové lambdy na tomhle většinou už nejčastěji pracují, pokud chcete nasazovat 80-lambdový systém, třeba nějakou modulaci a koherentní detekci a tak dále. Samozřejmě, co je podstatné na konci si říct, jaké vlny chcete obsadit, protože vy máte třeba nějaké zařízení v pozadí na kartách, které pracují na určitých frekvencích, a teďka vlastně vy ty frekvence chcete zachovat, tak nechcete tam trkat nějaký konvertory na jiné frekvence a tak dále, tak si samozřejmě stanovíte frekvenci. A pokud ten operátor je má volné, tak vám je může dát, samozřejmě to je to pokud, to je jedna z nevýhod, že nemůže přijít 10 klientů a chtít tu samou vlnu. To prostě nejde. Tak, jaké jsou vlastně výhody celého toho systému? Vlastně předáte to v jednom páru vláken, jsme řekli už asi dvakrát, integrace mezi těmi systémy, to zopakuju, protože to je důležité pro ty, kteří chtějí tu část sítě vidět. Takže si řeknete, třeba pokud jste už nějaký větší operátor, máte už nějakou DVRM síť a chcete to do toho zapojit, tak tohle je pro vás důležité, že ji tam vidíte, protože jinak byste ji tam nemuseli vidět. No, to nejpodstatnější, co se tady kolem toho děje, je, že opadne starost o síť. Velký operátor, který přijde a řekne, že chce optiku mezi Brnem, Ostravou a Prahou, třeba budu tam něco provozovat, a pronajme si dark fiber, teď musí platit vlastně technologii, musí zaplatit housing pro ty repeatery, tu energie, všechno. Věřte, že to je docela dost peněz, později si ukážeme ty čísla, kolik to vlastně stojí, tedy tohle. A ne přece pro všechny z nás, co tady sedíme, to jak si je. Tam opravdu to je pro hrstku lidí, kteří si můžou, nebo společnost, které si to můžou dovolit. Jestli chci další nějakou vlnu, tak ji prostě přikoupím za ten samý schematický, řekněme, cenové schéma a nemusím zaplatit nic navíc. Levnější je to než dark fiber a to o dost. Většinou nepotřebuju, já jako když chci něco někam přenést, tak nepotřebuji celý 40, to je většinou nejméně, lambdový systém na DVDMku. Stačí mi třeba, když jsem fakt velký, už ISP s contentem, ze vším všude, je to prostě 2, 5 nebo něco takového, by mi stačilo. No a nemusím přece budovat DVDMku, tak se domluvím právě s operátorem, že mi přenechá část té DVDMky svojí. A je to levnější, než když to přikupujete po jedný, samozřejmě později, to jako si ukážeme možná taky. Ta ekonomika je taková, že když to všechno spočtete, tak za ten dark fiber něco dáte a za tady tohle, což vám vykoná úplně stejnou potřebu, pravděpodobně zaplatíte 1/3. To je docela jako velká úspora. A pro některé operátory to umožní, že té služby jako najednou přijdou, že 3 roky o tom si říkají, tak to zkusíme nasadit, ale to je tolik peněz, kdo nám to dá, zaplatíme to a tahle nabídka pravděpodobně, jakoby, nebo to spíš to řešení, tak můžou umožnit to, že se dostane v tom business caseu do nějakých čísel, které už to povolí. Tady tohle. Tak. Podíváme se na nejprve případovou takovou si studii, kolik tak může stát vlákno, když si pronajmete, abyste věděli, v jakých řádech se pohybujeme. Třeba máme výročí 100 let Československé republiky, tak si uděláme případovou studii na síť mezi Prahou a Bratislavou a zkonstruujeme si tedy vlastně nějakou síť a vypočítáme si, kolik to stojí, to je jednoduché. Mezi Prahou a Bratislavou osadíme to nějakým 40-lambdovým podkladovým systémem a celé to může stát pravděpodobně to, co tady vidíte. Nejprve je třeba říct, že to zaplatíme na 10 let dopředu, to je nejlepší, nejrychlejší model, nejpreferovanější a také nejlevnější. Je to asi 400 km, provoz DVDMka tam je na 10 let, můžete to provozovat 15 let, ale tady je to vypočítáno a rozpočítáno na 10 let. No a zjistíte, že zatímco v roce 2008, ještě jsem udělal takové porovnání, abyste viděli, co se kam hne od roku za posledních 10 let, a je to docela významná změna, tak za dark fiber jste kdysi dali třeba 640 tisíc euro, jednorázově jste položili operátorovi, dneska už je to skoro polovička, tady 360, potom tam máte poplatky s užíváním, to znamená, že to pro vás udrží,
udržuje ten systém a tak dále, to vlákno a tak dále. To vlastně už je taky na polovičce, jenom 5 minut skutečně. K tomu jsme řekli. Takže je to taky na polovičce. Energie a kolokace je jediná položka, která brutálně rostla. A můžu vám říct, že za posledních 5 let, co sledujeme trh, tak všude Německo, Francie, kolem nás všude strašně zdražilo to, že chcete někam umístit své zařízení. To víte sami, kdo jste si umístěvali zařízení někam do telehouse, tak to roste všude. Neroste jenom telehouse, rostou ty poplatky s tím spojené, ať už chcete jenom někam se probečovat k nějakému klientovi, do nějakého jiného operátora, mezi sebou se propojit a tak dále. No a ta technologie, tak ta jako zlevnila brutálně. Jestli jsme před třeba na Praha a Bratislava potřebovali 200 000 euro, takže přes 5 milionů korun, v roce 2008 ještě víc, kurz nebyl jako tak výhodný, myslím, že jak dneska, tak dneska už potřebujete třetinu, 64 tisíc. Je to bez karet, karty jsou drahé samozřejmě. Ty jsem tam do toho nedával záměrně, protože v roce 2008 systémy byly 10-gigové, dneska jsou 100-gigové a to je strašně nepoměrné říct, tady bude 10 karet 10-gigových a 10 karet 100-gigových a tak dále. To by nebylo ani fair v určité analýze. Co vlastně z toho vypadne, když se na to podíváme? No, že Dark Fiber vám zlevní vlastně v tom business caseu náklady, zatímco se předtím podílelo přes 40%, teďka 1/3 zhruba, na těch všech nákladech, které vlastně vy s tím máte, když si něco takového pronajmete. Poplatky za to, že to udržujeme, to vlákno jako operátor, tak najednou spadly na polovičku z 26% na 18% poměřeno k celkové té investici, kterou děláte. Brutálně narostly teda ty energie a kolokace a to vlastně z nějakých 19 na 43%, takže vy skoro polovičku dneska už dáte ani ne za vlákno, za technologii, jenom za to, že někde si umístíte ty repeatery a napájí se energii téměř. To je jako velká změna na trhu a myslím si, že kdo to fakt sleduje, tak pokud si tady na tohle dívá, tak si řekne, takže si bude snad otvírat nějaké telehouse malé někde po trasách a tak dále. On to tak jako nefunguje, ale jako ta svádí do tomu. No a ta technologie samozřejmě, jak jsem říkal, tak ta z nějakých 13% spadla na 6% ve vašich výdajích. Tak, to je vlastně k té analýze tomu, jak se ty dark fibery vlastně vyvíjí a teďka, co vlastně místo těch fibrů, jak jsem říkal, zaplatíte za nějaké ty Alien Lambdy nebo za to řešení. Proč je to vetřelé, to jsem to tady dával, to už jsem říkal, že vlastně to není tak jednoduché, že vlastně ten zákazník musí být ukázněný, nemůže si tam místo 100 gigabitů pustit 400 gigabit, protože to může ohrozit okolní pásmo. My jsme to zkoušeli na vlastních systémech a na pokolních, samozřejmě vlnách nic nebylo, jenom abychom věděli, zda to je možné to je. Přenesli jsme mezi Prahou a myslím si Ostravou 400 gigabit bez úpravy sítí a tak dále. Takže možné by to bylo. Pokud si vezmu jako Alien Lambdu a, jak jsem říkal, bez těch karet, jenom protože si tam nasadím své vlastní karty, ty samé, tak by mi to vyšlo draho. To bych vůbec nedělal. To, proč si bereme Alien Lambdu, není proto, že bych si tam sám nasadil karty a myslel si, že se na to nějakým způsobem já vyprofituju. Jestliže budu provozovat Alien Lambdu třeba 5 nebo 10 let, protože stovkový to mi bude stačit, pak budu přikupovat, tak samozřejmě ten operátor, pokud mi ty karty tam nasadí, tak je chce amortizovat třeba za 2 nebo za 3 roky. A jestli já si je koupím sám na 5 let, tak to je řešení potom samozřejmě, že si to tedy osadím sám, jenom proto, že tu službu chci navíc než na 3 roky a já si ji koupím za 3 roky, si ji umořím a ten operátor, která tím pádem už mi poskytuje jenom tu Alien Lambdu pod tím třeba na 10 let. Tak to je taky možnost. Nebo ty karty vůbec nepotřebuju. Je úplně ideální řešení, máme takového klienta, který tu kartu vůbec nepotřebuje. Koupil teďka vlastně, my jsme dělali přenos mezi Ruskem celkově a Frankfurtem, kdy my dodáváme nějakou část přes českou kotlinu do Polska z Frankfurtu. Ten zákazník potřeboval 20 Alien Lambd, jenom aby ten ruský trafik celý uterminoval někde v Frankfurtu a bez karet samozřejmě, to znamená prázdných 20 vln, jenom proto, aby to mohl přenést nějakým způsobem. Tím jsme se nechtěně ani nevěděli, stali vlastně takovým jakýmsi transferátorem mezi Ruskem a Frankfurtem a přes nás teda běží teďka opravdu jako docela významná část toho kontentu právě na těchto Alien Lambdách. A ten klient, když přišel, tak taky chtěl nějaký vlákno, tomu vůbec business case nevycházel, až právě říkal, vy máte 80 lambdový systém, my jestli chceme z toho čtvrtinu koupit, kolik to bude stát, dohodneme se na ceně a zjistilo se, že to je fakt 1/3. Takže ten důvod je fakt cenový pro tady pro to řešení. Od teorie, kterou jsme si říkali teďka trošku malé praxi, my jsme, jak jsem říkal, budovali tu trasu mezi Frankfurtem a Polskem, napojili jsme na tu trasu samozřejmě i Vídeň, Bratislavu, Krakov, na velké města, jedná se o 100-gigový systém, tam nemůžete samozřejmě to dropoutovat někde v polích nebo v menších městečkách, to by to ztrácelo smysl.
Celkem vlastně se tam teďka provozuje dvouterabitový provoz, který se tam bude nasazovat, protože to je v řešení. My sami máme nějaký do Frankfurtu 1 terabit, takže sami vidíte, že z 8-terabitové DVDmky najednou 3 terabity už jenom šmahem ruky, když to zřídíte, tak budete mít zabraný. Takže ty kapacity prostě narostou tak, že možná budeme muset nasazovat někdy v krátké budoucnosti druhý DVDm systém, což si nedokážu ani představit. Co je vlastně na tom asi nejlepší, je, že tam je nejkratší trasa mezi Polskem a Frankfurtem, takže se všichni dívají na to, co jsem tady před rokem vlastně zmiňoval, ta latence. Ta latence prostě někde v úrovni, já teď nevím, o 8 milisekund nebo něco takového mezi Polskem a Frankfurtem, což tomu ruskému klientovi nebo těm klientům imponuje, že ti hledají právě tohle. Ti jsou schopni vás opustit jenom kvůli toho, že řeknete, že máte o 1 milisekundu víc než konkurence, tak se najednou přitočí k někomu jinému. To je prostě realita ruského druhu, tady toto. No, proč to všichni dělají, to jsem říkal, prostě cena je na 1/3 celého toho, kdybyste si chtěli pronajmout vákno. Tak to se prostě počítá, takže na tom trhu lze dostat za 1/3 ten systém. Nicméně, trošku vás musím zklamat jedné věci, když přijdete za operátorem, o kterém si myslíte, že by vám mohl nějaké takové řešení dát, a třeba jenom jednu Alien Landu, nemusí to být ani, jak jsem říkal, té část té sítě, a zeptáte se ho na to, tak si myslím, že z velké části vás pošle někam a řekne, že vám žádnou Alien Landu nedá, protože jste pro něj nečitelné ISP nebo nějaký klient, kterému nemáš tak velkou důvěru, anebo to ty předpisy firmy nedovolují. Takže to si může dovolit jenom nějaký flexibilnější operátor, který s těmi ISP víc pracuje. Nevím, jestli na trhu českém těžko bych odhadoval, kdo ještě vám poskytne Alien Landu, kromě Dial Telekomu a nějakých dalších možná jednou dvou firm, ale myslím si, že to nebude víc. Jakože tady fakt já bych se bál také, já bych managementu firmy velké, jako je třeba incumbent nějaký, jakékoliv zemi, nebudu jmenovat, tak bych se strašně bál vytvořit takové pravidlo jako velká firma. Představte si, že máte na okolní vlně provoz, nevím, do Vietnamu nebo do Japonska hlasového a ty vám to někdo zbortí. Měli byste mít zálohované sítě samozřejmě, ale víceméně vám to může komplikovat život. Tak, no a to je závěrem vlastně, co ta trasa, co jsme dělali jenom té případové studii, co znamenala, kolik segmentů tam bylo vlastně nějakým způsobem geograficky, jak to vypadalo do napojení toho Polska a jak se zintegrovalo, to je docela unikátní, česká naše trasa do Polské přes Varšavu vlastně zpátky do Frankfurtu se vytvořil jakýsi úplně celý ring. To je vlastně trošku nechtěný efekt toho, co jsme udělali, nebo chtěný, ale neplánovaný efekt toho, co jsme udělali. A to vlastně umožňuje to, že ten polský, shodou okolností, ten polský zákazník měl stejný systém DVDM, to je Huawei, ty se na sebe napojili, vy to tam ořežete, aby se nemohl dostat do dalších než 20 samozřejmě Alien Land. A víceméně ale můžete provozovat celý ten systém v kruhu s tím klientem, potom vlastně tím pádem vaším partnerem spíše, tak vlastně to se dá vytvořit. A i regionálně, to není jen, že by to bylo mezistátně, dá se to provozovat regionálně. Tak, to je všechno. Tady jsem viděl slečnu, jak na mě ukazoval před minutou jednu minutu, tak byl jsem hodnej. Tak, tak díky, tohle je krásný. Ale na co se zeptat? Je to bezva. Díky, krásná edukační prezentace a v případě, že budete potřebovat připojení, páteřní konektivitu, obracejte se s důvěrou na odborníky v Dialu, protože jsou opravdu dobří. Děkuju, jenom chci říct, že to neměla být přednáška k prodejní, tak jak to někteří dělají, je to přednáška o tom, abyste vy věděli, co na tom trhu, až dojdete do nějakého bodu, kdy vám něco bude scházet a nebudete mít peníze na to, co si všichni myslí, že je Lambda a potom je Dark Fiber a že mezi tím i tohle se dá vyjednat s operátorem, který bude naslouchat. Myslím si, že já tohle komu bude jediný, ale jsme v tom samozřejmě průkopníci tak v takovýchto věcech, tak jenom to mělo být o tom, abyste vy věděli, když narostete někam, protože já si myslím, že tady v sále bude jeden nebo dva operátoři ISP, kteří narostli do nějakého objemu s contentem tak, že si řeknou, tohle je zajímavé, ale věřte, že za 2-3 roky možná někdo z vás si na tuhle přednášku vzpomene a bude tady si přemýšlet o tom, jestli něco takového, ne na mezinárodní nebo na velké národní, ale třeba na menší národní, moravské nebo české části, jestli něco neudělat. Nebo dokonce ne poptávat, ale něco domluvit se s jiným a neudělat nějaký link podobný právě s někým jiným, jen tak mezi sebou. To je taky možnost. Tak, děkuju vám. Perfektní. Myslím, že jste asi děkuju.